Ahoj, někdy se mi ptáte, na čem jezdím. Na podzim jsem řešil přechod z klasického kola na elektrokolo a po dlouhém pečlivém vybírání jsem se rozhodl pro tenhle ten Kelis. V podstatě jsem vybíral ze dvou značek, z Kelisu a z Leaderfoxu, protože obě ty značky dobře znám, protože je taky prodávám. Že mám s ním bohaté zkušenosti. Co bylo jasná volba, byl motor. Byl to motor od Panasonicu s označením Ultimate GX. Ten motor je úžasný. Má to 95 Nm kroutící moment, takže při silném záběru to opravdu jede. A maximální výkon dosahuje až nějakých 650 W. Na rozdíl od některých světoznámých značek, se ten motor opravdu vyrábí v Japonsku, tuším, že dokonce konkrétně v městě Osaka. Trošku jsem si toho bajka vylepšil. První, co bylo, že jsem z toho vyhodil tu teleskopickou sedlovku, protože to je jenom závaží navíc, který já nepotřebuju. A posadil jsem si tam držákem na mobil, na řidítka od firmy SP Connect a do... Vyměnil jsem pláště, taky jedné světoznámé značky za tuhletu Čínu s názvem Chaoyang, protože s ním mám výborné zkušenosti a ten poměr výkony u těch plášťů naprosto bezkonkurenční. Jsou to držáky, běží pěkně rovně, prostě parádní pláště, žádný boule, žádný problémy. No a do nich jsem pro jistotu proti defektům ještě strčil od firmy Tanus takový růžový protidefektní vložky a je fakt, že po 2000 kilometrech ani defekt navíc. No jinak je tam bezvadná, toho Kelisu bezvadná geometrie, rám se vyrábí v Evropě, konkrétně v Portugalsku, řeže se to laserem, svařují to roboti, tak aby to bylo maximálně přesné a kvalitní. Pokud by se vám takovéhle kolo líbilo, tak máte do konce března šanci pořídit si právě tenhle ten model Taigon R10 s motorem Panasonic a s baterií 720 Wh za bezkonkurenční cenu 49 990 korun. Moc doporučuju. Kelis nabízí ty Taigony ve třech provedeních, všechny tři mají stejný rám, stejný motor a stejnou baterii. Liší se pouze tou vybavení, těma komponentama, ale ta R10 je absolutně nejprodávanější a bez nějakých technických problémů. Pokud byste se trošku obávali toho jít do neznáma, jít do Panasonicu, tak samozřejmě nabízíme u nás v Chrástu na prodejně taky testovací modely. Takže je možnost zapůjčit si tu konkrétně přesně tu R10 vyzkoušet. Jenom upozorňuju, že je to dosti návykové, takže mnozí zákazníci si kolo půjčí na víkend s tím, že si to tak nějak vyzkouší a v pondělí, když ho vrací, tak okamžitě dělají objednávku, případně si odváží nový kolo domů. Pokud neuvažujete o koupi, tak samozřejmě ty testovací kola je možné zapůjčit i třeba na dovolenou, na výlet, na víkend, na nějakou cestu s kamarády a podobně. Takže to bylo asi všechno o tom elektrokole, do kterého já jsem šel a s kterým jsem moc spokojený. Dojezdy v nějakým, ještě jsem nezmínil, že to má ten báječný auto režim, kdy vlastně nemusíte řešit, jestli jedete jakoby na jedničku nebo na pátou přípomoc, prostě nic neřešíte, ten motor tohle to řeší za vás, prostě když buď jedete po rovině, tak ten motor vám přidává menší sílu, zbytečně vás nežene na plný výkon a zbytečně nevybíjí baterii a pokud přijde prudkej výjezd, prudkej krpál, tak potom jde do toho maximálního výkonu, který využijete a který právě v ten daný okamžik potřebujete. Takže jestli můžu já doporučit, a že jsem jezdil už na spoustě elektrokol,
tak vám můžu doporučit rozhodně tady ten model od Kelisu a rozhodně vám doporučuji motor od Panasonicu. Nulové reklamace, vysoký výkon. Ten autorežim opravdu pro mě jako pro cyklistu je takový přirozený přechod z toho klasického kola na to elektrokolo a hrozně mě to na tom elektrokole baví a věřím, že to bude bavit i vás. Tak se někdy v Chrástu zastavte, rád vás uvidím. Mějte se hezky. Čau.